Čus, vítám tě u nového farmlogu. Dneska je pondělí, nevím, 6. září asi. Proč vyjíždím zrovna odsaď, když jsem chtěl tady na pole? Protože tam stojí borci, ty vole, s nákladňákem, nechtějí mě uhnout. Tam půjde krásně tak vzadu. Tak to musím celý tady jak šulda v oběd. Každopádně takové vyjádření k videu s kekrlingem. To video jakoby mělo být delší, mělo mít myslím 45 minut, jenomže já jsem ocas a stala se mě taková super věc. Já jsem si vlastně ty videa stáhl do noťasu, všecko dobrý, no pak jsem si jeden záběr smazal, že tak, protože je to takový krátký, tak za to sorát, že nebylo jakoby delší video s kekrlingem, ale na druhou stranu, zase dneska zase mám Swifter diska, jo, takže zase diskuju pšenicu, ječmen, všecko, co máme teďka jako diskovat. Teďka letím právě tady na zbytky, co byl oves. Jinak dneska už mám nějakých necelých 20 hektarů. Mám to teda zdlouhavý, protože jsem chtěl vyjet původně od tama, ale tak co se dá dělat, nedá se svítit. Opaluju si nohy dneska, protože mám boty obě durch. Já jsem zapadnul, takhle chce, říkám nic, tak už se podívat, udělat si jako fotečku, že, jaková klasika prostě. No, fotku jsem si udělal s tím, že jsem si namočil celou botu až po koleno, že. Že jsem tam křápl do děury. Tam říkám, no tak to je nádherný, ty vole, tak fusky asi pak brnu do motora, nebo nevím. A jinak, disku vlastně celý týden, dá se říct, řepka je v zemi, selo se nějakých 420 hektarů. Já jsem sel, akorát jediný, co jsem sel, tak bylo 40 hektarů. A ty vole, policejní Kodiak už, jo? Prostě. A to jsem sel na Hrabišině a něco kolem Komína, kolem Bludova. Kdy můj výsadek byl nějaký 2,9 kg na hektar. A já jsem měl vlastně 40 hektarů zase tý za den. No a ještě jsem skončil ve 3 hodinky odpoledne, úplně v klidečku. A tak se to zase, jsem vlastně přepříhal. No a tak seju, teda seju, kurva diskuju. Jináč, jak tam vědu, tak nebudu valit na navigaci, ale asi to odjezdím ručo fučo, ale to uvidím, to se uvidí na místě, tak mám to tady zase. Pokážu všecko jedno druhým. Jinak už jsem se rozhodl, jaký bude Steve Farm Vlog. Jelikož mě chybí pár motohodin do údržby, abych udělal vlastně motor a naftový filtry. De facto více nedělá u 500, pokaž u 1500, kde se dělá motor, převodovka, koncák, jo, jedno s druhým. Tak tady mě můžete zahlasovat, jestli budete chtět jakoby údržbu, protože já ji každopádně natočím, protože si myslím, že to někomu z vás třeba pomůže, kdo jezdí s Jonatánem a třeba ho čeká nějaká jakoby první lehká údržba, tak to tak nějak jakoby zkusím rádoby podrobně vysvětlit, ať já teda moc podrobně nevysvětluju, protože jsem arrogantní na jedno s druhým, ale to jako je jedno. Pokud na někoho působím arrogantně, tak se za to omlouvám, ale ono toho je tolik, že já občas nevím, komu dřív jakoby odepsat, že? Tady jaký borci, dobře stojí, vypneme blikátka, světýlka. Si myslím, že změníte názor hnedka, jak projedu. Tak mi to jako nevadí, mě nějakým způsobem neomezují. Možná stiskáš spadne do škarpy, ale možná taky ne, že jo? Ale jako všecko dobrý. Já vlastně teď, jak to tady objíždím, tak to musím celý tak v oběd úplně nesmyslně. Půjdu tam těm dvou šaškům, co tam stáli u toho nákloďáku. A je taky ježišmarja, stane se. Jo, teď se staví jak o život, jako. V létě ani to tady nedělali. Počkej, já jsem tady v létě odvážel. Jasně, odvážel jsem tady vlastně. A to je jedno. Jinak tímhle videem zdravím kluky, co natáčí farmlogy. Lukáš Novák, se kterým jsem včera dělal kraviny na streamu. Jsem měl za ním v 9 večer, nebo 8 večer.
Měsíc jsem byl zase doma, klasicky. Ojeje. No, Mildu z Prejera, Mildo, tím tě zdravím. Lukas Agro. Radka Vošickýho, který jezdí s Kaší, s Pumou, taky ho můžete sledovat, taky to rozjel. Kurva, s vlogama. Já se teda přiznám, dělal jsem zatím jenom jedno video. Bohužel já na to nemám čas, já jsem rád, že přijdu z práce a jdu spát. Co na to chceš říct? To naše balíky nejsou, jo, kdyby náhodou se někdo chtěl zeptat, tak naše, ne. Kurva, jsem mohl tady přejet, že? Až jo. Už se napít. Už tady mám dvě kšilsky, už tady mám Zetko a Klase. Jinak, co takhle novýho? Novýho není de facto nic. Novýho není nic. A starýho je všecko stejný. Spíš mě serou to, že nemám ponožky, ty vole. To mě tak sere. Doufám, že mě nikdo neukamenuje, že mu jedu po polu. Že tady je oves, ale nevím, kde. Já jsem to tady nesl, tady to není asi ono, že? To nevadí, se najde. Pohoda jazz. Tady přeskočíme, tady si myslím, že tady se boralo. Tady by měla být brázda, nebo nebude? Nebude, vynikající. Jo, tady je... Podotýkám, tady řepka zase ta není. Že ne? Ne, není. Tady už plechali výdrol. Tady přeletíme. Jo, tady vlastně řepka byla. Já jsem tady odvážel řepku. Se to chce rozložit. To je přesně ono, jak jsem říkal, že se to samovolně prostě občas rozkládá, jo. Já jsem to říkal vlastně s tím videem, když jsem jezdil s Kickerlingem. A jo, ten, ty vole, tady docela děura. Můj názor, co jsem tam říkal, taky jako nemusíte někteří třeba brát vážně. Pokud se vám něco tam nelíbilo, co jsem k tomu řekl, k tomu Swifter disku, tak se za to omlouvám. Ale je to prostě pouze takový názor, jak to vnímám já, jo. Jaký je rozdíl třeba mezi Kickerlingem a tím Swifter diskem. Ono to tak občas jako je, no. Prostě vždycky je potřeba něco říct a pak se každý urazí. Já teda nevím proč, ale... Tady další tůle, tady asi teče vodička. Dolů, vodička. Tady něco jelo. No jo, budu ještě rozkládat. Tady něco jelo. Mulčováč. Byl náš? Nebyl náš. Tady máme ovsa, tady bude jít na navigaci, ale no, to je docela velký. Vlastně, tady je kus ovse, tady je pás pod hájenkou až na vrch. Pak tam ještě na takovém kopcu a k baráčkům dolů tam. Tam vyorávají brambory, je tam Zetorek, tak je 70 nějaký s grimákem asi. Pohoda jazz. Ne, takhle to mělo. Tady je ta krásný rozdíl, jakoby ty ztráty, jak letěly ven. No, jim to by se nemělo řešit, ale já to neřeším, mě to nevadí. Tady tak přejedeme. Kurňa, tady to asi dost, ne? Nebo bylo tady to sedlo. Tak hezky pomaličku. Pomalinku polehoučku. Dnes budeme spíchat nikam. Teď to rozložím. Čtverkou dolů. Spíš sedou ty fusky, vole. Ukážem si, jak s tou navigací zase zapnout jedno s druhým. To jsem nevysvětloval, ani nepamatuju. Tak, rozloženo máme, dvojkou si vlastně položím oj, aby prostě přední dišky šly do země, jo. Zapneme si navádění, šipku s tečkou, master navigace zapneme,
přijmeme veškeré varování, které tam jsou. Následně tady máme tuhle obrazovku, tu já nepotřebuju. Já si najedu na třetí obrazovku zpátky, nebo druhou. V první řadě zatentujeme si kole, zapneme si předek, aby jsme nemuseli de facto skákat po tady těch kolejích, tak je to lepší si to zatáhnout. Já to tak dělám často, nebo často, dělám to tak vždycky. Ještě si zvýšíme otáčky na motoru. Ale třeba možný, že se to bude trošku přicpávat, jo, jakoby mezi diskama a tak, ale uvidíme. Třeba se to taky cpat nebude. Já do paní zkusím to objezdit tak, aby prostě jsem nemusel tam dělat souvrať. Uvidíme, jak to vyjde nebo nevyjde. Když tak holce tam souvrať bude a pak se to bude muset stejně ještě tady přediskovat asi jednou. Nebo jestli se tu bude vorat, nebo co tady se bude dít, ale já si myslím, že tady se to stejně stáhne pak ještě tigrem ne, ale tím teránem. Nebo možná se to tady ještě přediskuje jednou, jelikož když tady je vždycky výdrol z dřepky, tak to ještě pak diskujeme jednou. Čili, takže si myslím, že tady ještě asi někdo pak z nás bude diskovat. Tak, kole máme zatáhnutý. Tak, sedačku natáčení, ideální stav. Jinak, abych se takhle vyjádřil, třeba když jsem byl teďka v těch Českých Budějovicích na té výstavě, tak zdravím všechny, co mě tam poznali. Poznalo mě tam docela mrda lidí. Nebo mrda, docela dost lidí takhle. No, většina se bála přijít a něco říct. Pak přišli chlapci, tak s tím jsem pokecal. Jo, a teďka si dám quickline. Následně tam šel borec, ten mě řekl příjmením a pak podal mě ruku a šel dál. Říkám, ty vole, vůbec jsem nevěděl třeba, kdo to je, neřekl mě nic, že? Tak co se dá dělat, odvezl jsem si tam a vlastně mám to tady možná, ne? Myslím, že asi jo, mám to tady, vole. Vyrozumění o porušení pravidel. Se dopustil neoprávněného záboru veřejného prostranství. Podezření ze spáchání přestupku bylo znamenáno příslušnému správnímu orgánu. Děkuji České Budějovice. To jsem si psal, zjistil jsem to až ve 140 na dálnici. I don't know, neřeším. Aha, oni to tady mají v obědy. Počkej, jakože by to byl po nějaký pole zvlášť. To je jedno, tak tady vyjezdím souvrat, že? O nic přece nejde. Jinak, evidentně nějaký takový to slavný babí léto, protože už tady, dejme tomu, 14 dní skoro nepršelo. Takže je takový prostě úplně ideální počásko. Takový lepší. Ježiš, to je daleko. Pojď blíž. Jo, tady si můžeš vlastně nastavit vzhled toho, jak chceš, aby ti jezdil traktor, abys ho viděl. Se schválně podívám, jak je to takhle. Já jsem to takhle ještě neměl. No, tak to vypadá hodně divně. Já si to nechám takhle, tak se mi to líbí. Jo, jinak zase jezdím klasicky v optu stopu. Ale je to takový aj lepší. Lepší na otáčení. Pro mě aspoň teda, jestli taky takhle někdo z vás jezdí. Jinak každopádně ještě takhle zdravím nové příchozí lidi, kteří mě dali před třeba pár dnama odběr. Já vám moc za to děkuju. Už se blíží hranice 13 tisíc. K těm 20 tisícům to jde jako velmi rapidně rychle, takže Čili jak se přesáhne 20, nebo jak mi nebude možná 20, tak začnu zvažovat, že by se začaly dělat nějaký ty mikiny. A samozřejmě možná potuníme aj nějak to logo ještě. Ale to je o hvězdách. Jo, se uvidíte prvá, co bude nebo nebude. A tak. No jinak o tom Swifter disku je to 7,5 metru. Jo, i když to má označení XO8000F, tak prostě není to 8 metr, ale je to 7,5. Ten, kdyby se někdo chtěl jakoby ptát, nebo to. Traktor je teda John Deere 7270R, ale ti, co mě sledují, co mě sledujete, tak to víte. Momentálně mám nějakých 8665 motohodin.
převodovku mám teda 23, a to je pro ty nové příchozí. Která jednak ta převodovka je aj do pole, protikám. Je to prostě taková univerzální převodovka, si myslím já. Protože jak do pola, tak na silnici do dopravy. Takže tak. Jo, samozřejmě možnost automatu, takže... Na pole ideální převodovka prostě. Ale to jsem jen tak matně zaslech, to nevadí. Jakoby, že to není do pola. Jinak jde řadit jako i normálně takhle, jo. Ale to já nějak nepreferuju, jelikož jsem si zvykl na ten automat. To je strašně skvělá věc. Teď to potuním, teď si tady stáhnu ten vrch, ať se nemusím už točit na tuhle stranu nahoru. Tak dáme to dolů, hezky. Vyjde, co je? Dobré, jedem. Jdem. Strašně dlouho mu trvá, než si to prostě zařadí, než to přežvejkne. On třeba neřadí 10, 11, 12, 13, 14, ale on třeba řadí 10, tu desítku dlouho točí, pak tam hodí 12, pak třeba 14, podle toho asi jak se mu chce, nebo já nevím. Jako mě to nevadí, mě osobně to nevadí, ať si řadí jak chce, hlavně ať to tam řadí. Jinak rozmetají se i hnoje. Tam rozmetá 7530, teďka řepku vlastně sa 7820, protože na té 7530 jaksi blbnou SCVčka. Miro, já teď nemám čas, jelikož diskujem, jinak tě zdravím. Zdravím na Slovensko, kluky z Trebagro. Vy víte, teď se kouknete. A ano, mimochodem mám jablíčko, mám iPhonka, ufona, vole. Jinak mám teďka, mám nějakých 22 hektarů už od rána a to je 11 hodin teprve. Jakoby dopoledne, takže tady si myslím, že strávím tak do dvou, do půl třetí maximálně. No a pak ještě pojedu na pšenicu, čili tam si vás asi vezmu taky ještě. Pokud budete chtět, ale si myslím, že asi vy chtět budete, že vám to nebude vadit. Už to mě taky to vadit nebude, že jo? A hlavně ať je video. Jinak ten prostředek mě upad, že to spravený. Ku podivu jsem tam nacpal 6 gum od Weatherstatu. Pohoda, funguje to, drží to, je to dobrý, za což jsem rád, protože já bych byl zaznal, kdyby se mi to protočilo. Tak dáme za jedna, zvedneme nápravu, jo, tady už zvedám jenom nápravu. Tady ojce nechám takhle v zemi, když se otáčím, ale jakmile třeba dodělávám souvratě, tak už to zvedám jenom na oj. No, nezvedám to na nápravě. Protože je to takový... Pak tam nedělám zbytečně si koleje, pak to vypadá líp, jakoby pěkně, že jo. Nebo snaha prostě udělat to pěkně. Každý mi píše, i když mám Facebook zrušený. Jistě, že já ten mobil vyhodím. A nikdo mě už nenapíše. A jinak podotýkám, kdo chce si se mnou psát, tak na Instagramu. Na Facebooku mě nikdo nenande, protože Facebook mám zrušený. Já mám jenom Messenger, ale tam mě nepíšte. Tam nereaguju moc. Tam si píšu jenom s těma, co jsem měl na Facebooku, nebo co si s nima píšu častěji. Jinak bych zapomněl pozdravit Aleška Čurilu. Nebo jak se jmenuješ, Alešku, ze Slovenska. Jej, kameň. Alešek si ujebal ukazováčik. Protečil jsem mu šrub, tak si ujebal prst. Já zdravím ještě aj Gugita. Kundu. Smajlička. Chlapce. Z kamionu. Pavla Štefla. Do Žichlinku. Dafa. Dafáka. Na život Dafa, vole. Samozřejmě. On tam má
Na té Tatře hashtag nejsem DAF, ale mám takový pocit, že to ne, tam být nemá, prostě, že tam mám být napsaný jsem DAF. Ale jako, třeba se nám k tomu Pavlík nějak vyjádří, jo. Zřejmě, jo, to neberte taky vážně, je to sranda, no. Už jsme i takhle loni točili videa o tom. Takže se mrkněte. Já vám dám odkaz na Tatrováka Pavla do toho, do odkazu. Ne, do odkazu, jasně. Odkaz dám do popisu, nebo popis dám do odkazu, že třeba. No prostě odkaz na jeho kanál bude dole. Jo. Jinak chci vám ještě poděkovat za to, že jsme překročili na Instagramu 10 000, takže už tam máme swipování nahoru, už to je betel. To je parádní věc. Už to nemusím sdílet konečně na Facebooku. Vlastně já Facebook nemám. No, že to tam hodí, vlastně na Instagram jenom přijdeš a swipeneš. Hodička, čes. Co mám suchou botu? Ježíš, ta je mokrá. Tam je voda, vole. Do piči, co s tím? Co s tím? Já nemůžu vylíst, ale pak bude čvachtat bota. Ty kokos. To je jedno, to nevyschne, to dneska už nevyschne. Tak, kurva, tak, dobré. Pardon, že mluvím sprostě. Já vím, většina lidem se to nelíbí, ale prostě... Bohužel. Tak, dáme to důle. Palby dál. Tak, dost lidí mě píše, jako česti budu jezdit na kukuřici. To abychom si ujasnili, mě se kukuřice netýká. Já většinou, když se dělá siláž, tak už mám buď setí, když se u pšenicu ječme nebo to. Takže já na kukuřici nejezdím a jezdit nebudu, si myslím. Tak když jo, tak maximálně, že bych vzal jamu. No to de facto, já jsem vždycky na nočních, protože ty noční jsou pro mě takový klidnější. Míň aut, míň se nervuješ jedno s druhým. Jo, tady ti píše, vlastně když se máš začít otáčet, kdy de facto on pozná, kdy, ve které de facto jo, části to zvedám, nebo které, no, v které úrovni to většinou tak zvednu ten stroj, který za sebou tahám. Zmačknem si liniu, zmačknem auto, zde toto, dáme dvojkou dolů, jinak samozřejmě možnost itek, kdy dám za dva, ukážu. Nevím, jak to tam nastavený, asi to nemám přenastavený na secí mašinu, myslím, že asi ne, takže by se to mělo na jedničku, by se to mělo zvednout, na dvojku čistě teoreticky by se to mělo dát dolů, možná obráceně, uvidíme, až budeme na koncu. Kdybyste chtěli to nastavení toho iteku, tak mi normálně napište do komentářů, a to tady nebudu říkat pro nic za nic, pokud to nikoho nebude zajímat, že? Stejně to video taky nikoho nezajímá, to je jedno. Kdybych o tom něco třeba řekl, jak spousta lidí tvrdí, vole, že já s tím, vole, umím a nikdo ne. Tak za jedna, ne, tak za dva, aha, vole, mám to obráceně, no, tak to nevadí. Já to nastavím na válce, tak si to nastavíme, to je jednoduchý. Tady si dáš itek, tek dolů, mám to na nížkové funkci, takže tady si dáš funkce číslo 3 a to chceš, na jedničku chceš vysunout, takže se ti, já to mám na nulu, já jenom mačkám, že? Takže se ti vlastně podvozek zvedne. Počkej, dolů, nahoru. To je jedno. Tady zase dám činnost SCV3, když chci zásun. Máme další. Tak. Tohle je full gas. Teraz by to malo fungovat. Tak. Či urobíš tak, daj za jedna, zvedne se ti za dva, jo, nemačkáš prostě SCVčka. Nic, a jenom mačkáš 1, 2, 3, 4, tady si to můžeš nastavit hodně. Jak si to nastavu třeba, když jezdím za hamburgerem, jo, jenom zmačknu, mačkám si to v klidu. Úplně v klidečku.
jak mám tady vytuněnou flešku. Vy taky chcete někteří lidi, vole, ten můj playlist. Taky to řeknu na rovinu, já poslouchám všechno, co jde. To jenom stáhnu na tu flešku, šupnu to tam a valím bomby. Ještě vlastně nic nevidíte, že? Jo, a dívej, jo, tam za jedna. A podvozek se mě zvedá krásně. Jo, úplně v klidu se mi zvedne. Najdu sem, zmášknu linii. Jo, zase zmášknu dva. Podvozek jde důle. Asi chčí hadice, jak je tam špinavý. Pak na to mrknu, dotáhnu. Tak už točíme. 25 minut. No, já si myslím, že já bych to mohl stříhnout a ozvu se, až budu někde tam vzadu, nebo až pojedu na tu pšenicu. Asi jo. No, až budu vzadu asi. Nebo až na pšenicu, uvidíme.